Můj stát udělal něco špatného pro Ukrajinu a je mi to fakt moc líto, protože my máme rodinu taky na Ukrajině a to, co teď dělá naše vláda, podle mě to vůbec není správně. Ahoj, Ukrajina je ve válce a my se můžeme jen domnívat, jaký dopad to bude mít na Česko. Proto jsem vyrazila do ulice zeptat, jaký názor na to máte vy. Ahoj, jaký máš názor na ruskou invazi na Ukrajinu? Je to hnus. Vůbec s tím nesouhlasím. Nikdy jsem nebyl úplně fanoušek teda Ruska. Netajím se tím dlouhodobě a mám velký sympatie odjakživa k Ukrajině. Já jsem z Ruska a bydlím tady už skoro 10 let. Bohužel stala teď taková situace dneska ráno, že prostě můj stát udělal něco špatného pro Ukrajinu. A je mi to fakt moc líto, protože my máme rodinu taky na Ukrajině a to, co teď dělá naše vláda, podle mě to vůbec není správně. Myslím si, že je to neoprávněné, že by Rusko nemělo útočit a myslím si, že by se svět proti tomu měl obrátit, proti této invazi. Ilegální v podstatě obsazení cizího státu, naprosto nelegitimní. Nějak si to snažili sami odůvodnit, ale jako je celkem vidět, jak to bylo smyšlené a ještě nepovedeně. Já jsem to teprve dneska zjistil a je to docela fuck up. Myslím si, že doufám, nebo spíš doufám, že se nás to tady ani nějak nedotkne. A bojím se, no. Myslím si, že to není vůbec dobrá věc, jak pro nás, tak pro celý svět a jenom doufám, že to bude lepší. Co já zaměstnávám třeba lidi u mě v práci, což jsou Ukrajinci taky, tak říkali, že se všichni vrací domů, aby zachránili své rodiny a aby je jako nejlíp teď se nějak převezli do Česka. Tak já se trošku obávám, že by možná mohli jakoby prchat sem, takže to by byl asi takový problém. No. Prostě chceme normálně mít život, aby pak lidi neříkali, že jste z Ruska, to znamená, že jste seš pod Putinem a jako to vypadá teď jako hitlerovská Germánie, Německo, sorry. Takže mi to fakt moc líto, že taková situace se stala a doufám, že to nějak se zlepší. Názor mám, že je to velmi špatný, měli bychom být na pozoru a trošku se bojím. Jak si myslíte, že by to mohlo mít dopad na Česko? Jelikož je to blízko, bývali jsme Česko-Slovensko a je to vlastně soused, Ukrajina je soused Slovenska, tak je to velmi blízko, lidi se budou bát, mění se ekonomika a celkově i vůči Rusku je tady nějaký obchod, import, export, takže ekonomický následek. Jelikož ruský vliv měl na Česko už docela dost velký dopad, tak se obávám, že by to mohlo mít zásadní dopad i pro nás. Ale nemyslím si, že je na místě stahovat ocasy před tady tím režimem a pokud teda bude u nás nějaký vojenský konflikt, tak se bohužel nedá nic dělat, ale jakože nepodporuji, nechci, aby byla válka, ale pokud bude muset být na to nějaká odpověď, tak si myslím, že by jsme tady ti, kteří by měli tu Ukrajinu podpořit taky. Myslím si, že by se nakonec Česko do toho mohlo zapojit, nebo takže by to nakonec mohlo mít dopad úplně na všechny. Mimo to, jak byste byla schopná třeba pomoct? Napadá vás něco takového? Nenapadá zatím. Dneska jsem viděla nějaké fotky, možná posílat nějaké peníze, vlastně úplně nevím, kam dneska se na to chci podívat. Osobně jsem včera odeslal na Člověk v tísni 200 korun, což považuji za sice směšnou částku, nicméně kdyby takovou pomoc dal každý občan České republiky, může to pomoct. Minimálně jsem poslal na Člověka v tísni na SOS Ukrajina a chci vyjadřovat podporu, a aby věděli, že nám to není lhostejný. Já jsem zrovna pomohl nedávno, takže my jsme z Ukrajiny adoptovali tady toho pejska. A zrovna bohužel tenhle pejsek pochází z útulku, kde je zrovna bombardování a ten útulek je kousek od letiště, který je zrovna okupovaný a zrovna je zničený. Takže se ta paní, která má tenhle útulek, kde je 600 pejsků, docela dost bojí o jejich životy. Takže minimálně takováhle pomoc humanitární, jak k lidským osobám, tak k těm zvířecím, je vždycky super. A nejen vlastně v období té války, ale vždycky. Určitě práci tady sehnat, tady se dá sehnat, je spoustu práce teď ještě po té koroně, takže
Ukrajinci se vždycky tady dokázali najít práce, takže určitě jim dávat práce a když tak podpořit nějakýma nadacema, no. Live zpravodajství ti k celé situaci přinášíme na našem webu refresher.cz a stejně tak na našem Instagramu. Díky, že si tohle video dokoukal do konce.